Nazdárek lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Prepar 3D a dneska tady máme Airbuse A321 společnosti Swiss, což jsou teda švýcarský aerolinky a poletíme pod letovým číslem Lima X-Ray 1271 a poletíme z Kodaně do Curychu. Stojíme teda v Kodani tím pádem a samozřejmě a za chvilinku ve 14 hodin 55 máme plánovaný odjezd. Odlet. Tak, já myslím, že už teda můžeme zavřít dveře, aby jsme si to nějak stihli vysvětlit, takže zabrzdíme parking brake. Tak, dáme, co chci, jo, dveře, zavřeme přední levý dveře, odpojíme jetway, tak, a vy, nebo scho, nevím, ne, odstraníme kužely a odstraníme zarážky na kola. Tak. No, všechno jsem si už připravil, aby jsme nemuseli zbytečně čekat, takže máme všechno připravený. Tak dáme lidi, aby si zapli své pásy a můžeme za chvilku odjet, jo. Ten se dává pomaličku pryč. F11, ne, takhle. Pomalinku se dává pryč, což je super. Tak, no já si myslím, že opravdu už můžeme jít na pushback, protože mám všechno hotový. Tak, jinak mám tady scénarku od Flytampy, není to Bataria Softu, ale od Flytampy. Takže doufám, že se vám líbí, jestli jo, tak určitě si taky dejte do Fly Simulatoru, protože je moc pěkná. Tak, ježiš, tady bude srážka, no, to jsme radši neviděli, tak. Tak, my můžeme ale... to jsem nechtěl, my můžeme odbrzdit. Jo, já jsem se chtěl podívat vlastně, jestli tenhle ten zatáčí, no to stěhne, když tak jsem ho tam nacpat a on mu řekne, věš, aby jsme, aby zastavil, tak. Dáme, aby to zatáčelo doleva, uvidíme, jestli se to podaří, jestli to bude zatáčet nebo ne. Tak, my si navodíme motory, takže tady přepneme na start a zapneme engine number 2. Tak. Engine number 2, tady si zapneme beacon. Engine number 2 is starting. Ty ho zabrzdí ho, nebo nezabrzdí? No tak asi nezabrzdím, tak se na to nebudem dívat, protože on asi nás ještě nebere, jako když jsme, když děláme pushback, ale nezatáčíme, takže to někdy, no prostě někdy to nefunguje, když zmáčknete správný tlačítka, tak to prostě někdy nefunguje. Tak, motor číslo 2 nám nabíhá, což je skvělý. My za chvilku budeme na taxivy, takže to za chvilku od... odmítnem, tak. Takže já myslím, že můžeme klidně teď a pak to tam normálně stočíme, jo. Jsem dal možná brzo, měli jsme nejdřív to nechat dojet, no. Tak, zapneme motor číslo 1. Motor číslo 1 i starting, tohle si přepneme. Tak, tady to dám na armed, flaps ještě nebudem nastavovat, tak, ale vyzkoušíme, jestli nám fungují všechny směrovky, směrovka, výškovka a tak dále, tak, tohle to, jo, pardon, tohle jsem si zapomněl stavit, tady jedničku musím dát, tak, ale já jsem se chtěl pojat na trim, jo, 0.8, takže 0.8 si nastavíme, dobrý. Tak, vyzkoušíme, jestli to jde, takže full, jo, tohle přestavíme na, ještě na normu, tak. Tak, full up. Idle, nebo neutral, full down, neutral, full left, neutral, full right, neutral. And rudder, left, neutral, right. Okay, it's work, super. Tohle máme, tak, jsem nechtěl tohle, tady tohle si přistavíme zpátky, rozsvítíme světla na taxing, odlítáme z runway 22 prava, vypínáme APU, protože mám APU blíž taky, tak, nádhera, tak jo, odbrzdíme a já si myslím, že můžeme vyjet na dráhu, ne, ještě pardon, kecám, uděláme tohleto, jo,
ale to bych to neříkal, že klapky si uděláme až potom. Tak normal funguje to, nebo funguje ne, ale je to v pořádku takhle. Tak dáme nějaký výkon motorům, počkáme chvilinku, než se rozběhnou, protože oni vždycky, když hned jak se rozběhnou, nebo jak načtete hru, tak ještě nikdy nejedu na... Nebo nikdy se vám nerozběhnou hnedka, tak. Super, jinak máme nastavený reálný počasí, takže uvidíme, jaký to bude. Tak, najedem sem na taxiway, já si možná pro jistotu zapnu... Tak, šipkovanou. Ještě trošku přidáme motorům. Já mám před... tam mám před... Si děláš srandu, kolik tam je letadel? 4, 5 letadel tam je. Předjelo nás 5 letadel, jo. Tam budem čekat, nebo spíš já tam budu čekat, vy ne, já vám to střihnu. Vyštve, že to nejde vycentrovat. Tím takhle, dobrý. No, takže tady dáme... Asi takhle. Idle. A počkáme. Nebo a ne, počkáme, ale budeme... Budeme... Vyčkávat za letadlem. Co to je, bombardýr, nebo co to je, nevím. Nejsem si úplně jistý. Tak, klapku jsem dal na dvojku. No a tady budeme přejíždět runway... 3012. Runway... 3012, dobrý. Runway 3012, takže si musíme zastavit. Oni to teda nedělají, no. Tak to je věc, jo. My si samozřejmě zastavíme a ověříme si, jestli je runway volná. Tak, jinak by nám to řekla normálně věž, ale... Ale my si to zkontrolujeme vizuálně, protože tady nám to věž neřekne. Tak dáme parking brake. Tak já to radši dělám takhle zvenku, protože zvenku je to takový plynulejší, to za prvý, a za druhý je to takový lepší, protože vidíte víc nahoru. Tak, left, right is clear. And left is clear, vím, že to takhle v ráhu neříká, ale... Ale co? Tak, južmarja. Se nám to nějak zasykla. Teď. Tak. Super, mě zajímá, kolik jsme jenom zastavil letadlo tím, že jsme se podívali za sebe. Kolik? Není, ono není, jo, tam ne, hele. Jedno. Aby. Nevadí, jedno nevadí. Nebo ne, nevadí, ale jedno je v pohodě, takhle spíš. Tak. Super, jinak náš volací znak, ten vám hnedka řeknu, že jsem zapomněl. Je Swiss Zero, jo. Swiss Zero. Tak. Dáme idle. Takže až řeknou Swiss Zero, tak musíme velice dobře poslouchat, ale jakož vidím, nebo a kolik vidím, jakož vidím, kolik je tam letadel, tak to odhadu tak klidně na 10 minut. Protože ty nezlítnou a jestli tam ještě někdo pojede do toho, teda pojede, jestli do toho někdo bude přistávat, tak to bude super. Tak, 4 letadla jsou přede mnou, no. 5. odlítá. Škoda, že prostě tady nejde nějak nastavit, nebo asi jo, jde, ale to nemám nastavený. Brzdy, aby nebyly hned, protože já to mám na tlačítku, že jo? A tím pádem hnedka dáte 100% brzdy, že jo? Což je, tak můžu jenom vypnout čipkovanou. Což je nereálný a je to takový divný, když na to šlápnete prostě, jo. A tak. Tak a to není tímhle s tím autobrake, jo? Autobrake, když máte i nalou, tak vám to stejně brzdí. Hodně dobře, protože autobrake a brake jsou jakoby teoreticky stejná věc, že jo, protože to jsou brzdy, ale rozdílný je to, že autobrake vám začnou fungovat při, když dáte reverse, neboli zpětnej tah. Nemůžeme kliknout, tak, když dáte zpětnej tah. Tak, to mám nastavit, jo, už pojíždíme, tak to. Tak, já vás asi střihnu, než dojedeme na runway. Takže, asi vás střihnu, než dojedeme na runway a pak se k vám zase přihlásím. Tak, dostali jsme informaci, že můžeme vjet na pozici a tam máme vydržet. Tím pádem můžeme vjet na runway 22 prava. A tam musíme vydržet do té doby, než nám nedají povolení ke vzletu na dráze 22 prava. Tak, tam jsem si zapnul, jenom tady jsem si zapnul turning on hand. Což se většinou dělá při startu a při klesání by náhodou. Tak.
mrknem pro jistotu do bryš. Tak, tady to schodíme, ten výkon na idle. A počkáme, až nám dají clear for takeoff runway 22. Runway 224, tak. Ej, a přesně tohle jsem čekal. Já si srovnám jenom pohled. Tak já mám prostě jak to. Tak, odpojíme jim. Clear for takeoff, runway 224, swift 0. Tak. Máme nějaký počáteční tah, ať se nám srovnají motory. Tak, 31. A já myslím, že to už můžeme zahulit tomu. Tak, a jedem. Pořádný výkon, a jedem. Tak, pouštíme Kodaň. A jedeme do Curychu. Mi to zatáčeno má automaticky doleva, nebo trochu doleva. Musím vyrovnávat doma. Doprava. Tak. V1, rotate, V2, tak. Positive climb, gear up. Tak. Super, máme krásný protivítr, nebo trošku nám fouká do levýho. Na levo, tak. Flaps 1, speed check. Leaving my airspace. Frequency change approved. Jo. Thrust climb. Tak. Zase jsem se trefil jsem se, dobrý. Tak. Request Charlie airspace. Jo. Co se dělám, ale v fozovkách naštěstí jenom jsem překročil rychlost. Vidíme, počkejte, proč to nechce držet tu rychlost. Tak, já bych mohl už zatáčet, jo, nebo to točit, tak. Tohle máme, zapínáme autopilota. Teď už by on si to měl držet sám. Climb. Tak, climb, tam máme. Clear, jo, Charlie airspace is cleared, OK. Tak jo, neříkal, jo, squawk code je 4602-4602, který se nastavuje teda tady, akorát, že on se nastaví automaticky, takže se ho tam nemusíte dávat, jinak se nastavuje sem. Tak. No a stoupáme nádherně. Nádherně stoupáme. Pod sebou máme... To bude otázka. Pod sebou máme... Baltské moře? Jo, nevím, radši, nechte to radši bejt, nebudem to řešit. Tak. Ježišmarja. Tak, vypneme teda runway lights. Nebo jak se to je, runway turn off. No, prostě víte co, tak. Jo, tady, kontakt. Approach. To čte, Roskilde, nevím. Budeme kontaktovat tamto slovo. Tak, nevím, dánsky neumím. Tak, čekáme až. Dopoví. 125525 Swift 0. Tak, naladíme center. Tak, za chvilku budeme v 10 000 stopách. Tak, můžeme vypnout terrain on hand. Altimeter 2979. Tak, to máme nastavený, krásně, dobroš. Už tam máme, tak, flight level 100. Tak, vypínáme landing lights, nose lights. Wings máme vypnutý, protože to je zbytečně, jmenám svítil světla na křídla. Tak.
Jo, on teď nám přestal tolik stoupat, protože se nám zvýšá maximální rychlost, že jo. Na nějakých 300, kolik tam je? 332 uzlů. Tím pádem on přestal takhle se tolik stoupat. Tak, super. No a já si myslím, že opět to můžeme střihnout a uvidíme se třeba až úplně u Curychu. Mezi tím bude nějaký ten timelapse, abyste z toho taky něco měli, nebo nějaký video. Tak, tady můžete vidět letadílko, k nám letí, že funguje TCAS. Jinak by to řvalo, kdyby bylo pod váma, nebo hodně blízko vás, tak by vám to řvalo traffic. Po případě pak by nám to automaticky začalo klesat, nebo stoupat. Což si myslím, že... Jo, myslím, že jo, že to funguje pro automatik. No a to je teda všechno, takže až budeme někde u Curychu, tak se zase uvidíme. Tak jo, tak si užijte cestu a já se vám pak nahlásím. Tak vítejte zpátky. Jak si můžete šinu na tomto displeji, tak za chvilku nás čeká bod, kdy budeme klesat, neboli bod Tap of Descent. Takže my si nastavíme výšku, do které chceme sklesat, což je teda 5000, rovnou budeme klesat do 5, ale jo, rovnou klesneme do 5000, musíme si pak dávat pozor na jenom na hory a Alpy, teoreticky vlastně ne hory, ale Alpy. Nebo to jsou hory samozřejmě. Já myslím, že můžeme rovnou teď klesat. Tak. Připneme si vertikální synchronizaci, vertikální rychlost. Když si dáme nějakých 13-14 metrů. Abychom klesali. Tak, tohle jenom zapneme takhle na on s auto. 1300 stop za minutu, což je, nemyslím si, že to není zase, nebo není to tak špatné. Tak, máme descent, asi nějak 35, dobrož, tak já myslím, že máme všechno, jak si můžete všechno, že tady docela dost, jo, zrovna to tady říkala, tak docela dost okolních letadel. Tak já to jenom potvrdím, jaká jsem 47, jak se můžeme na ní podívat. Aha, tak to tady asi nenajdeme, ne? Já tady nějaká jsem 47. Čekajte, to jsme asi blbě, ne? Ne, dobře, tamhle to jsme my, ne? Možná. No my se přetneme zpátky do kokpitu a budeme vyhlížet z kokpitu, to je hezčí pohled. Tak. Tady si zapneme tohle, ať nám to udržuje pořád 200. Dáme, ať nám to udrží 250 pořád, aby nám to nezrychlovalo. Tak. Super, super. Tak jinak doufám, že jste si užili timelapse, uvidím ještě, jak jsem udělal, ale chci udělat takový trošku zajímavější, tak uvidím, jak si s tím pohraju a uvidím, jak se vám taky bude líbit, takže určitě můžete napsat dolů do komentářů. Tak. Když se to tady zvětšíme, tak bychom tady měli vidět, kde... Kam nám vyjde, kde budeme, kde dosedneme, to tady není, no, tak snad nám to nějak vyjde, tady to jsme na 40, takže můžeme klidně na 1600 stop za minutu.
Po případě to pak dobrzdíme speedbreakama. Tak. No ale teď myslím, že to není zase až tak něco zajímavého, takže si můžeme dát zase nějaký timelapse, jak budeme se sedat. A až budeme pod 10 000 stop, tak se vám zase zpátky ozvu, nastavíme si iOS a tak dále. Tak jo, tak se mějte a uvidíme se, až budeme kolem 10 000 stop. Tak za chvíli budeme v letové hladině 100, takže zapínáme landing lights a tohle si zapneme až potom, až při přiblížení na runway, až nám dá věž povolení k přistání. Tak jak si můžete všimnout, tak jsem trošku změnil trasu, a to na runway 3-4, free for, protože nám fouká vítr jinak, takže tím pádem jsem změnil. Můžu schovat jenom. Takže tím pádem se změnil runway přistání na runway 3-4. Když tak už jsem se ptal na... Já nevím, teď jestli to je, jo, to tohle. Když jsem se ptal na povolení přistání a... Nebo... Je to na full stop landing a to mi povolili, ale pak mi až řeknou, jestli... Potom ještě řeknou, jestli můžu opravdu clear for land, anebo ne. Jestli mám jít go around, což teda se mi moc nechce, tak. Ale nevadí, tak, co jsem vám slíbil, že si dáme teda, nebo nastavíme si ILS-ko, approach pace, už jsem si tady nastavil, QNH, temperature, trans altitude, rychlost větru a takhle. Takže to jsem si nastavil a my si dáme rádio a navigace a tady si to potvrdíme. Tady máme 110.75, tak 110.75 a kurz je 335. Tak no, už to tam má vyplněný. Většinou to nebývá vyplněný, takže tak. Takže to tam máme daný kurz, takže je to v pořádku. Tak speedbreaky si stáhneme na... Ne, takhle na nějaký... Zhruba do poloviny. Tak. S kontrolem si máme všechno. Dobrý. Podle chartu máme být v letové hladině 050. Takže 5000 stop. Takže tam se sedneme do 5000 stop. A potom budeme postupně se sedat pomocí buď to ILSu, anebo pak už sebe. Tak zapneme si terrain on hand, protože tady už i v chartech nám to, nebo i v chartech to bylo napsané, že pozor na terén, no to je super, jestli je 5000, nebo to je 5000 mracích, no to je nádhera. To je opravdu nádhera. Tak speedbreaky můžeme vypnout, rovnou je zaarmujem. Tak, zaarmujem to máme. Tak, tady se otočíme a pak to otočíme prudce doprava. No a poté už budeme přistávat. No a poté se vrhneme na přistání. Tak, motory už nám zase začaly pracovat. Tak já to zkontroluji, jenom tady máme, myslím, že všechno nastavený. Snad teda. To máme taky. No, snad máme všechno. Teď to zabočíme za chvilku doprava. A potom pojedeme chvilku rovně a potom zase doprava. Aby jsme se dostali na runway 3-4. Tak. Měl jsem v plánu přistávat na runway 2-8, nevím. Jo, to jsem vám asi říkal, protože jsem zde nastavil na začátku, že jo. Ale bohužel vítr se změnil, takže přistáváme na dráze 3-4. I když tady to stejně nejde udělat, jako abyste si přistávali v fuzovkách na nějaký runway, kde chcete, nebo abyste se s tím letovým dispečerem dohodli nějak, kde budete přistávat. To bohužel nejde.
On nám prostě řekne, jestli tam přistáváte, nebo že tam přistáváte, ale vy mu to musíte potvrdit, anebo aby vám to zopakoval. Tak. A nebo vám to může zopakovat. Tak nesmím zapomenout pak zapnout APU jako minule. Jinak doufám, že se vám ten díl líbil. Tak, i když samozřejmě ještě nekončíme, nebo za chvilku budeme končit, ale ještě ne. Tak. Tak, tady tak obrátíme pěkně. Tak, tady si dáme autobreaky na low ještě. Tak, a to je myslím všechno, tady si nenastavím kurz, ten máme počítači, že jo, nastavený. Tak, akorát, že mi štve, že se tady nemůže nastavit ten squawk kód a frekvenci, že to nastaví automaticky, že kdyby to bylo manuálně, že bychom to museli třeba to tady, že tady dáte, já nevím, vydržte. Blbe, ještě ne. Už jsem to překlikal docela dost. Tak. Options, aircraft, no to teď nebudu hledat, ale možná to tady někde, že si to můžeme nastavit. Tak, to se pak když tak podívám, nebo jestli někdo víte, kde to je, tak určitě můžete napsat. Tak, jinak vítr fouká, tak, v kurzu, 346 stupňů a 6 uzlů. Skoro, myslím, že skoro proti vítr, takže to bude takový pěkný. Tak. Co mi zapneme? ILS zapneme už. ILS ne, ale mohli bychom už klapky dávat. Takže flaps one, speed check. Flaps one. Tak. Tak je to ještě daleko. No. To by nám pak vyšly i kolečka. No, kolečka bychom mohli dát někde tady. Tak doufám, že nepůjdeme go around, protože přímě se mi moc nechce zase lítat nahoru a pak zase zpátky dolů. Když se mi to teda ještě nikdy nestalo, že bych šel go around. Tak. Speed 180. 180. Set. Tak. Flaps 2. Speed checked. Flaps 2. Tak. Zupa. Ach jo. Jo, furt něco. Nebo mám takovou tendenci furt něco kontrolovat, jako jestli jsem něco nezapomněl, ale snad ne. Snad ne. Tak, tady už trošku vidíme i na... Vidíme i na zem, že ty mraky trochu ustoupily. Kde máme ty? Máme napravo, ne ty hory? Teda nalevo. No, ono jsou takhle nalevo, před na... levo. Před náma a nalevo, no. No, Alpy, no. Alpičky. Tak. Už máme GPS-ko. Ne, GPS-ko, GV... Ježišmarja, tak se jmenuje. GPVS. Jo, GPVS. Ne GPS-ko, ale GPVS-ko. Už nám, už ne zase ono. Tady ten kopcovatý terén, tak speed 160 set. OK. Tak na runway 32 bych nechtěl moc přistávat, protože tam je, protože to je vizuální přiblížení, tam nemáte pomocí ILS přiblížení. No, jsem línej. Tak. Flaps 3, speed checked. Tak, no, k příštímu dílu už bychom si vzal klidně checklisty a kontroloval to. Checklista má prestart checklist, after takeoff, že jo, before descent. 2500. Before land a takhle. A takhle. Zpomalíme na 155. Tak. Kolečka pak dáme asi až úplně opravdu, se budeme přibližovat. Tak, zapneme approach, autopilot 2, ILS, zapneme ILS. Tak, snad se nám to podaří nějak, přece jenom to ILS je většinou docela takový trošku složitější, aby vám opravdu šlo. Tak.
Můžeme se mrknout na letadlo. Takhle. Swiss. No, pěkná, 321. Škoda, že není ta A330 nebo 340. Nebo je teda od toho Blackboxu nebo od čeho. Ale ta se mi moc nelíbí. Jak vizuálně, jakoby vzhledově ta kabina se mi moc nelíbí. Ale tamhle máme kolegu nějakýho. Stek jeden letí na runway 3-4. Uvidíme. Tak. Speed 150. Tak. Tu tady je letadel. No, no to vidíme na tomhle. Já vím, vím. Jejte trafik, trafik už to říká. To říká tenhle nebo tenhle? Jo, ten, na tenhle to bude ještě řvát. Můžeme poslouchat? Tak nebude. Tak tam si myslím, že to bude řvát. On možná byl hodně, jakoby nízko, tak to no. No, není to blbý. Tak. Flaps full. Speed checked. Tak, flaps full. Tenhle armed máme. Tak. A kolečko dáme potom až, nebo podvozek celkově schodíme potom až. Až budeme přímo proti runway. Tak, no a jsme docela ještě vysoko, tak uvidíme jak to půjde. Uvidíme jak to půjde, jak hlavně přistaneme. Takže aby se tady mohl uložit. Kdyby se mi to fakt hodně, hodně nepovedlo. Teď vidíte černo, já vím, já jsem to ukládal. Teď já vidím taky, jo, dobrý. Tak já jsem tady zpátky. Musíte mi věřit, já vím, že jsem to říkal, že jestli nepřistanu pěkně, tak to načtu znova. Ale musíte mi věřit, já jsem přistál pěkně, teda vlastně nepřistál jsem vůbec, protože mi to spadlo předtím a to vám nekecám, jo, to říkám pravdu. To vám nekecám. Ne, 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 ne. To říkám pravdu. Tak. Co blbnej za seba, nebo že prava doleva. Kdybych měl začít točit doprava pomocí ILS. Jo, ILS už to točí doprava. Dobrý, takže prosím vás, věřte mi, spadlo mi to opravdu. Protože nevím, blbnul jsem s tím, no. Nebudu to řešit, prostě mi to spadlo. Performance descent. Approach pace si za chvilku zapneme. Tak. Co jsem ale slíbil, takže si dáme gear down. Tak. My jsme docela na kritické rychlosti. Flaps full máme. Už jsem stihnul dělat i předtím. Tak approach. Jo, už jsem tady zaplo, tak to. Nějak stáhnu asi podvozek do nějaké určité výšky. Tak. Tohle máme, tam ty světla zapneme za chvilinku, až nám dá věž povolní, jo, až nám dá věž povolní přistání. Tak, clear to land. Tak, Swiss Zero clear to land, což je super. Tak, tohle máme, tady všechno snad nastavený máme. Tady taky tohle low, tady... No tak snad máme všechno, že jo? Snad ano. Tohle máme, jo, s armed. Spoilers, armed máme. Tak. Super. Tak jo, jdeme na přistání. Tak, tohle je hide menu bar. Tak. Hide menu bar a můžeme, už vidíme runway. Tak škoda, že tady se nezachoval ten trafik, což je škoda, protože jak mi to spadlo, tak tady bylo dost letadel, takže to byla sranda. Jestli půjdu go around nebo nepůjdu. To je škoda jediná. To litu. I když zase to bylo dobrý v tom, že teď nepůjdu go around na 100%, že jo, protože tady není ani jedno letadlo. Pak tam taky couvala A319 po runway, to bylo taky pěkný. To bylo taky pěkný. Jestli si vzpomenu, tak vám se někam dám ten záběr. Klidně můžu sem dát ten záběr, že jo, jak mi to spadlo, jestli mi nevěříte. Tak, ale já myslím, že to není potřeba. Tak, flaps full, máme to tady. Landing checklist. Tak. No a jdeme na přistání.
Jdeme na přistání. Autobreaky mám. Tohle všechno mám, no. OK, opravdu jdeme na přistání už. Tak. Tak, 1000 to za chvilku zahlásí. Tak. Za chvilinku. Ne? Jo, on totiž jde i ten terén dolů, takže to je problém. Tak, KVNH máme správně. Tak, mi se zdá, že jsme hrozně vysoko třeba. Když je to jenom možná můj pocit. Jenž asi ne. Eyeless nekecá, že jo, většinou nikdy. Tak, to jsme ještě pořád 1000 to vysoko. Tyjo, tak to je docela krutý. To je krutý, 1000 stop, ale tam už čekají letadla na vzlet. Tak to ono, ale víte co, letadlo přistávající má prioritu. Takže vypínáme autopilot. Tak, potvrdíme. A jdeme na to sami. Tak vypínáme autotratl. Zpátky si zmírníme tah. Tak a jdeme na to, možná teď nebudu mluvit, protože se budu soustředit, takže mě prosím vás omluvte. Jestli ten komentář bude tak strašně záživný. Tak, 500. Strašně vysoko jsme. Teď nevím, kde jsou ty světla, který to ukazují, ale jsme strašně vysoko. Tak, dáme idle. A jdeme na to. No, nejsme úplně ve středu. 40, 50, 40, 20, retard, 5. No, to si nemyslím, že bylo úplně špatný přistání, jo, zapili jsme, poměli jsme na reverse, nebo dali jsme trošku později. To si nemyslím, že bylo úplně nejhorší přistání, určitě můžete hodnotit. Určitě můžete hodnotit. A nemyslím si, že to bylo úplně nějak nejhorší. Tak, 60 knots, píname zpětný tah, protože bychom to zvládli ještě tady zabočit. Tak to takhle odparkujeme, vypneme speedbreaky a odparkujeme. Exit runway enable. Tak jo, we are exit now. Tak, tady zastavíme a kontaktujeme ground. Tak, úplně jsem hrozně nadšený, jak se mi podařilo to přistání. Protože si myslím, že teda, jak to říkal rychle, ty vzdálenosti od země, tak jsem si říkal, sakra, to je v háji. Jo. Ale pak jsem si říkal, že to, nebo pak jsem si řekl, že je to docela v pohodě. Takže zapneme APU, vypneme tohle, tady taxilight, tohle vypneme. Tak. Zurich ground, taxi to gate. Doufám, že nás to pošle k nějaký gate úplně vzdálený. Tango 40, no tak tam jsem já, takže tam opravdu k té gate nepojedu, protože já vám ukážu, kde je Tango 44. Tango 44 je tady, jo? Tady. Prostě to nepochopím, proč nás nepošlou sem. Tak, já to sice potvrdím a pojedu k jiný gate. Jo, protože Tango 44 je úplně opravdu někde v háji. Tak jo, my se můžeme rozjet a pojedeme směr tom. Pojedeme směr třeba Alfa 48, to by nemuselo být špatný, ne? Já si úplně nepamatuju, jestli tam opravdu zajedu k Alfa 48, ale tak uvidíme. Když asi ne, ale to je jedno. Tak. Progressive taxi si nebudeme dávat, protože tady si to jakž tak pamatuju. Jo, tam má 380 emirátová. Tak. Tady se to trošku seká, no, tak to omluvte, tak já jsem zapomněl vypnout speedbreaky. Tak vypneme teď, tak, flaps 2. OK, je to tamhle na přistání další letadlo, to mi zdá, že je taky docela vysoko. Tak, už jsem se teď uvědomil, tady zletělo krásně. Tak je asi trochu jiný počasí, než bylo, když jsem si to načet a uložil. A tak, to je jedno, že jo, nebudem to až tak řešit.
Tak, nebudeme to až tak řešit. Tak, tady máme za chvilku runway 28, na který jsem chtěl přistát, ale na který jsme bohužel nepřistáli. Takže tam se musíme přesvědčit, jestli něco nepřistává. Tak, nebo nevzlítá. Takže takhle zaparkujeme tady. 28/10 teda. Tak, breaky. Parking brake, já si zapnu takhle ze spotu. Tak, tam nic nezlítává, ani nepřistává. Tam nic nezlítává, ani nepřistává. Dobrož. Ježišmarja, já jsem ho zmáčknul F4, takže to řve úplně hrozně. Teda řve, klepe se to a řve to taky. Já to mám tady na ovladači a omylem jsem to zmáčknul. Tady takhle tuhle tu páčku, i když vy ji nevidíte teda, ale omylem jsem ji zmáčknul, tím pádem jsem to dal na full, na plný tah, ale úplně plný tah. Tak, já si přesvědčím, jestli jdem dobře. Jo. No, uvidíme. Uvidíme, kam teda zajedem. Tak, uvidíme, co nám obsazejí tamhle ty dvě. Tamhle ty dva. To nevím, co je nějaký možná Boeing Airbus, nevím. Netuším. Tak. Netuším. Tak, flaps one. Tak, idle. Trochu to zbrzdíme. Podíváme se, která přesně taxiway tam vede. Takže nepamatuju si to až tolik. Tak, přesně tady ta doleva. No, to jedu trochu křivě, ne? To jsem začal zatáčet trošku pozdě, takže to tady takhle srovnáme, snad to vyjde nějak. No, na čáře nejsem, to je jasný. Tak, systém nám řekne stop kdy. Stop, dobraž. Tak, Alfa 48 jsem našel, což je super. Tak, tady můžeme zapnout klidně ještě APU bleed. Vypneme taxi lights, vypneme tohle. Můžete se odpoutat a dáme engine shut, cutoff. Tak. Máme. Tak. Jo, tady mi nefungují jetway, nevím proč. Takové jediný letiště mi nefungují jetway. Ale to koko, trofil jsem se. O trošku. Tak, já doufám, že se vám ten díl líbil. Letu vydržte. Letu Lima X-Ray 1271. Tak jestli jo, tak určitě dejte palec nahoru, jestli se vám líbilo přistání, který mi se líbilo teda úplně nádherně, tak určitě dejte taky palec nahoru. Můžete ohodnotit přistání, anebo můžete napsat, čím byste chtěli letět příště, nebo popřípadě odkaď kam. Tak jo, já se na vás teda budu těšit u dalších videí. Mějte se hezky a ahoj.